neslyšíš z těch sluchátek? Ne, neslyším nic. Tak já vypnu to, aby to bylo bez sluchátek. Když si vidíš i na ten displej teda. Jo. No, to je přesně tak, kde by bylo zlato, že? Když tady máš zátočinu, jde to po ten mostek. Vidíš ty signály, ale z toho. A máš tam danou prospekci, jo? Tohle by bylo zajímavé. Tadyhle, ty vole, tady se to blízká úplně. Hej, co je tady na tom šutru, Henka, vidíš to? Ne, ty zlatinky, jak kdyby. A tady taky jsou zlatinky pode mnou. Vidíš to? Hele, a zajíc tadyhle, Pavle, pod nás. Ty si tam došáhneš. Nebo počkej, já tam zkusím slíst. Tady vidím zlatinky přímo pode mnou. Vidíš? Vidíš to? Vidíš, jak se tam čpitěj? Taky se mi zdá, že je to normálně jako... Ty vole, nepojedem to sem zkusit? Ty vole, Henka, tam vidíš to, jak se tam leskne? Teď jo? Já tady na to koukám z vrchu. Se čpitěj. Hele, Slávek ti tam pro ně vleze. No tohle, ale to je signál jak Ty bejk. vole, já bych normálně příště vez nemají žlab. Tam vlez. Si zvoň ty boty jako Slávek. Ty vole, kdo mě sem zlákal? Zlato, Slávku, zlato. Zlato. No, je to tam. takový divný. To bylo z toho křemene, může být. Tady pode mnou, běž ke mně. Tady vy. No, tam ta, a ještě blíž jakoby k tomu mostku, Bych no. chtěl tu láhev, ale kde je ta flaška? Tady máš. Podej mi. Tady. No, nabírej, tam, ano, tam. A blíž ke mně k tomu mostku blíž. Já vím, tadyhle jedna Pod veliká tvojí je. hlavou. Tak můžeš zkusit doma vydojžovat. Příště bych vzal fakt spláv jako. To už je ten. Nic, pojďme za nima. To bych, Slavku, spíš písek bral tady za tebou. Pod zadkem, co máš tu zatáčku, tam mu to hrálo. Tady? Tady máš zatáčku, tady někde bych to zkusil, tam abych si hrábl. Jo, tady myslíš ještě. No, tady je mější. No. Spíš do hloubky hrábně, ať to bereš ze spodu. Taková těch hovat, těch je tady. Toho je, Tak já tady mám ještě jednu lahev. to je dobrý, no, to je tam blbě, víš to. Zapalovačem. Zkuste tu vodu Ale když tam má vodu v tom, tak to Ne, nepropálí. my jsme, víš, jak jsme to dělali, když jsme rejžovali, my jsme udělali vohýnek, do ešusu jsme to nasypali, jako ty zlatinky, co jsme jako si mysleli, a všechno to byl pyrit, všechno to a bylo to pryč. Skořelo. Všechno to skořelo na prach. Tohle chce vyrejžovat, no. Co si Martino sebrala zemi? A kdo to bude rejžovat, ty? Já. Filip. Tam totiž